Čau, jenom nechci tě zdržovat, než se podíváš na tohle úžasný video s Matesem, ale prosím tě, počkej. Budu moc rád, když na tomhle kanále zanecháš odběr a třeba na tomhle videu like, protože je to zdarma, mě to podpoří a udělá mi to velkou radost. Dále se můžeš podívat do mého popisu, kde najdeš můj Instagram, kde nás bude skoro 10 000, takže určitě tam dej follow a také si můžeš koupit tenhle ten super duper náramek. OK, užij si video, jdem na to. Ty přemýšlí, co dělá ten týpek, prosím tady. S kladivem. To je něco kutí. Tak, kdo pak bude bůh? Zombík. Tak to zombík bude bůh. Vidím to na zombie apokalypse. Tak jo, rychle pryč, než přijde katastrofa. Musíme se schovat, než přijde katastrofa a tu katastrofu tady určuje ten zombík. Jo, takhle. Takže moje taktika bude asi, že se dostanu co nejvejš. Bez tak nějakou potopu. Ne! Proč mě kopíruješ? Hrozný kopírák. No, přes kopírku, přes kopírku. Ne. Nikdy nemáš nic svýho. Já jsem tady, vedle. No co jako? Šel jsi nahoru? Já mám pocit, že se to hroutí trošku to pod váma. Co? Však se nic nehroutí? Já tam vidím nějakou díru. To už tam bylo. Jo? Nevím. Možná to něco spadlo, no. Počkat. To bylo všechno. To bylo všechno? Tak to bylo jako nepřežitelný jako zemětřesení, musím říct. Jo, to co se mám skapal. No, skapal se možná tak skopí. Počkat, co to? Co to kucinál je? No, tak někdo si bere port, někdo si bere barák do jiný dimenze, nebo já nevím. Co to je? Černá díra. Já jsem mohl chcípnout, teď já tam stál. No, protože ten týpek teďka jako tady určuje, že jo, co se bude dít. Jo, takhle. A on nás vidí? Ne, asi, jo. Je bůh a nevidí nás. Jo. 9 lidí naživu. OK. Mm-hmm. Já se ustavím tady napěknu, to bude bezpečný určitě. Který levituje, super. Já určitě budu nepřemožitý. Počkat, co to tam... Mám pocit, že přijde lavina. Tak... To je v pohodě, dobrý. Jo, pohoda. To spadneš jenom ty, dobrý, zastavilo dobrý, něco. Je v klidu. Ten tvůj barák už by fyzicky měl spadnout, ten můj je nejvíc v pohodě. No nejaci. Tenhle můj barák už levituje jako docela, nevím jak může stát. No tak si tam hlídej, počkej, ale ten můj barák taky na to není úplně nejlíp. My jsme to přežili. Yes. To bylo jednoduchý, ale týpek se ani nesnažil nás odjít. Slabý bůh, byl bych lepší bůh. No tak ty rozhodně ne. Proč ne? Protože jsi to ty. Já bych byl prosperující bůh. Podle mě bůh umír. Počkej, ještě bůh nakopne prdel. Jak nevěděl co říct, ne úplně, ha, jak to má ta mezera, ha, nebyl slov, ha. Počkej, až budu bůh, ty už jsi takovou bídu. A dostal jsem kopitej potion. Budu prosím, bůh? To jsem já. Já. Ne, no. Týpek z Monopoly. Jdem na to, já jdu do kostela. No hraje tady songa jak z kabátu nějaká. Jdeme si trošku zaswifovat. Za co si jdem? Cože jdem Ne, zaližovat si jdem, zaližovat cože? Já jsem myslel, že si řekl něco jinýho. Zaswifovat? Ne, swifovat nebudeme. Je čas na apokalypsu. Já mám takový pocit, jo, takhle, tady docela hoří barák, no. Ten týpek docela asi neumí používat laser, bych... Já řekl. Jo, já jsem jenom viděl, jak tam pálí úplně něco jiného. Já se jako co tam pálí? Já jsem se schoval pod ten podvánoční stromeček. Co? Zemětřesení! Zachránce, kdo můžeš? Ne, já jsem spadl na záda. Dobrý. Počkat. Kamu ne, na mě padají stromy. Kolik mám životů? Kde mám životy? Jo, dobrý. Ještě v pohodě. Já jsem umřel. Já jdu na kole. Ty jsi umřel? Umřel. Yes. Nesej mu blest. Yes, ten největší noob umřel. Ne! No, a ti nesej mestrom? Žiju. Hele, tady levituje strom, já budu dělat kořen. Kmen. Kmen, jsi zaseklý pod kmenem. Říkám, že budu dělat kmen. Nebrž prští kyselina. Ej, to je... já se tady radši schovám, protože tam bych jako nechtěl zrovna být. Ne, počkej. Schovej se pod. Já doufám, že si mě týpek nevšimne, jako. To je easy. Tak to je easy, prostě, to je easy, no, právě že ten největší noob umřel. Jo, vyhráli dva frajeři, prostě, Tom Želva a Bozy. Co si můžu koupit za ty diamanty? No, ty asi nic, protože jsi umřel a jsi noob. K
Každý si za něj jak může se, jak se směje, ne? Prostě se soucitu. Jak to mě pejí. Se mnou je tady Tom Želva, to je můj nový parťák. Želva? Tom Želva. Ten se mnou vyhrál, víš tu hru, ty už nejseš můj parťák. A Golon tady vedle mě. Ty mám tady dva parťáky, máte si, ty se ztrát někde už. Já jsem tady. Oni vedle mě tancujou. Já taky tancuju. Ty vypadni, nikdo tě tady nechce. Úplně ses k nám přisral. Ne. Jo. No za mnou běží holky. Fakt? Pelášej se mnou na střechu. Pelášej. No oni mě schodili. Docela tě odpíš. Kámo, tak to si děláš srandu, oni mě schodili dolů. Co se děje vůbec? Padá láva. Tak tady padají baráky, no, docela. A já jsem na střeše. Já se jdu schovat za blondýnou. Pomoc. Hej, ta holka mě ochrání, podle mě. Já jsem tu s holkama. Ty mě ochráněj. Ty jsi bezpečí. Jsem. Já taky, já jsem sám. Co to nestydím? Ne! Tak jo, no. Tak teďka jsi umřel, ne? Asi umřu, no, protože se topím. Ale umřel jsem s holkama. Ty jsi mě zase v tom nechal, ty jsi mě zase vyměnil za holky. No a co? Ještě bych dal přednost tobě, než ho nějakým holkám, ne? Jsi srandu, tyjo. Kámo, tam prostě mi dělali společnost dvě blondýny a já mám dal přednost tobě, jo. Ty jsi tak naivní, počkej. Matýsku. Jak jsem s tím coming? Jo, to je faninka se dokonce. Bozi bude video. Jo, bude. Já jsem tady s bednama. No, já jsem tady s Emičkou, Unicorn. Emička. Já jsem tady zabedný s bednama. Koukáme si do očí. A má Gucci triko. Už teď přišla, a teď jsem přišla zase nějaká jiná holka a píše foto, otazník. Vidíš, máte si? Takhle se to dělá. Co? Takový to, Mates, když prostě přežiješ, ale stejně se tady já s dvou holkama. Mates je prostě ten hrdina a já tady teďka stojím. Zabít Matese. No dobrý, tak já ujdu, pekele. Já tady bej nemusím. Všichni půjdeme po Matesovi, napsala ta holka. Yes. Já jsem v prděli. To si no. Já utají na tune. Já jsem král. Nejseš no. No, možná kjál seš, ale král nejseš. Kjál. Židli, já mám židli. Neumřu. Umřeš. Ne. Co se děje? Zemětřesení? Já myslím, že to jsou obřicha padla. What? Proč tady spadly věže? Nevím, jako já jsem v cajku. Já jsem spadl ze střechy, ale žiju. Já jsem pořád na tunu. Ale já jsem tady s dvěma holkama, jsem spoko. Jo, Který tam jsou úplně omylem. Ne, jedna se tady stoupla vedle mě. Jo. Jak si myslí Matez, ne, prostě. Jak úplně naštvaný, ne, že tam byly vedle mě prostě holky a Matez. No, teďka tady vedle mě prošla holka. Já jsem tady v pohodě. No, a teď se utopíš, no. Já umřu. Já umřu. Jak ta holka tam leze? Lol, to je frajerka. Ona se zachránila. Už potom nemůžu vylíst. Golone, my umřeme spolu aspoň. Ta borka se zachránila a já žiju. Ej, umřel jsem s Golonem. Yes, Matez umřel. Hele, čo je naděja? Ne, ona je pode mnou a pode... Já už jsem... Počkat, co? Co pištěla? Nevím, piště nestáhla sebou, kdyba pod tebou. No spíš, proč tady levituju nás... Hej, prostě on mě chce... To je vysavač a on tady vysává, ale prostě nemůže se dostat na mě. Jak mě chce sejmout, ne? Vidíš to? Jo. Ale haha, nepodaří se ti to, haha. Tak to je chudák. Ty krása, mega chudák fré. Černá děja. Easy peasy, lemon squeezy, vyhrál jsem s holkama, no. Vítejte, u Bobicových dobrot. Co si dáte? Sushi. Co si dáte? No já bych řekl, že bude pršet za chvilku. Ale prostě, no, však... Hamburger plus. Nemáme. Jak jsme to napsali naraz? Ne! Žiju. No, nám to odbombilo obchod. Ne, obchod je v pohodě. Tak proč to odbombilo nás? Nevím, ale obchod je v pohodě. Dobrý, mám po obchodě. Já si jdu lehnout do postela. Čau. Čau, uchyla. Můžu se přijat? Ježiš, ne! Se můžu jenom holky, tak. Jak přišli na to, co... Prej, se můžu jenom holky, a čum. A Tom tam může být. Jo, ten se mnou vyhrál žru. A ten druhej? Jo, to je taky frér. Ten se mnou obchodoval. Jenom ty tady nemůžeš být, vypadni. Co, jak nemůžu? Protože to je moje postela, oni přišli za mnou. Ty jsi zase přisral. Já tuhle, no dobrý, čau. Jo, dobrý, já jsem spokojený. Máš tam dva kluky, uží si to.
do pytle. No dobrý. To jsi vyhrál, no. To jsem vyhrál. No, ale... už tam máš dobrý, už dobrý. No. Jak tě zradila? Prostě no, máte si, takhle to má vypadat, mám tady tři holky. A čím, jak tam Ebička půjde ke mně, sleduj, sleduj to. Je, proč mám 5%? Já mám 21. Proč, kamo? Oh yes. Oh yes. Jde se na to. Jo, já se nemůžu vybrat. Dobře. Můžeš to ovládat? Tornádo. Já, už můžu to ovládat, no. Ovládám to myší. Jo, takhle. Oh yeah. Oh yeah. Ne. Jo, jo. Jo, jo. Ne. Kde seš? Já to vidím strašně z dálky, takže já ne, jako nevidím ty lidi. No vidím, ale vidím, že jsou malí. Nech mě. Doufám, že někoho zabiju. Ne. Kde seš? Škoda. Fuj, já jsem byl v té budově. Tohle by taky šlo. Ty jdou ovládat stormy, no. Oh, tak pojďte. No a do pytle. Oh yes, oh yes. Docela blesky tam lítají. Mm. Ale tak já jsem v chillu. Jseš v chillu, jo? Jsem rád, že jsi v chillu. Yes. Ty krás, tak tohle mě baví, jak tady prostě mi to... Furt, jsi živej nebo ne? Já jsem pořád živej. Ty kráso, ale zabil jsem mega dost lidí. Jo, 7 jich ještě neživu. Co pak je tohle? Avalanche? Avalanche. Mm. No, a tak jo. Tak jo, tak jo. Haha. To jsem asi jo, mal. Takhle tohle můžu taky ovládat, OK. Cože? No. Jak to můžeš ovládat? No jakoby, že jakým směrem to bude to, že jo? Ty kráso, padej mi diamanty, hej, podle mě jsem zabil strašně moc lidí už. Jo, já jsem tě viděl, jak jsi padl. Umřel jsi? Ne, jo. Yes, yes. Kámo, počkej. Mě zajímalo, no, kolik lidí přežilo. Kolik lidí? Dva jsi zabil. Jenom dva? No jakoby teďka, to avalančí. No jasně no, ale ty jo, dobrý. Yes. Děťka viděl, jak to tam yes. Ovládáš, tam stojíš. No já si myslím, že jsem největší bůh, tyjo, tady. Prostě, kam se hrabe nějaký mates, na kterýho se hlepí kluci. No teďka za mnou přišli sami kluci! Jak budeš jo, ne ten mates? No nicméně, dámy a pánové, tohle bude všechno z tohle videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like a my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se hezky a čau. Čus.